Markus XW. Double. Agraelus tvrdí, že jsem extrémně silný na Facebooku pouze z důvodu, že na Facebooku zůstali pouze R hvězdička tardi. Tihle lidi degenerují naši mládež. Důvod, proč z Facebooku gamesy, twichezy a YouTubezi odešli je, protože o jejich obsah nebyl zájem a protože potřebují peníze z YouTube. Protože potřebují peníze z YouTube a příspěvky na Twitch od přáže mladých lidí, které dělají, které dělají závislé na hraní počítačových her a sledování hloupého obsahu. Stejně jako Martin Piciska. Co to je za nesmysl? Tak nejdřív, než si pustíme to video, tak rozebereme tady z toho, jo? Sorry, že teďka já volem laskám, já mám ten, ten champion, ale... Hele jo, to, že je silný na Facebooku z důvodu, že na Facebooku zůstali jenom... Jako dejme tomu, to je blbost. Jo, jako by to, že na Facebooku zpřeláři zůstali, to je pravda. Každopádně e, silnej na Facebooku je hlavně kvůli tomu, že tam zůstala ta jeho cílovka. Jo, nemyslím si, že všichni jsou. Ale ta cílovka, kterou má Markus, což jsou. No, dobře, je to pravda. E, tíhle lidi degenerují naši mládež. Důvod, proč z Facebooku gamři, twitcheři a youtubeři odešli, je, protože jejich obsah nebyl zájem a potřebí peníze. Tak. Protože o jejich obsah nebyl zájem, hele, tady to se dá interpretovat různě. Hlavní důvod je ten, že mladší lidi, který, jak on, jak on to píše, jo, to, to píše správně, že to jsou převážně mladí lidi, ano, to je pravda, tak uh, se přesunuli prostě na jiné platformy, převážně na Instagram, jo, proto většina lidí používá Instagram. V Česku Twitter není moc aktivní, to je v zahraničí, v Česku primární platforma je Instagram. Facebook se Sám a postupně ta platforma prostě se stala pro většinu stránek jako nepoužitelnou kvůli tomu, že příspěvky ani od obrovských stránek tam neměly velký dosahy, protože pokud se neplatil za propagaci, tak ty příspěvky prostě nikdo neviděl. Já vím, že to jednou zkoušel gamer, který měl prostě snad x stovek tisíc, nebo já, já nevím přímě kolik, ale měl tam fakt hodně followerů a prostě měl na Facebooku pár prostě stovek lajků třeba a tak. Jo, vidět to teďka bylo třeba, jestli si pamatujete stránku Pemík, jo, což věřím, že většina z vás si pamatuje, kdo jste použili Facebook jako děcka třeba, což byla mým stránka, tak to je člověk, který má na Facebooku, já nevím, jestli 700-800 tisíc lajků a ty příspěvky mají prostě 40 lajků, 50 lajků. Jo, prostě úplně nic. Jo, protože ta platforma prostě chcípla. Jo, prostě chcípla. Jo, takže e, není to že by nebyl zájem, spíš prostě z pro inzerenty, nebo celkově prostě ty příspěvky neměly dosah a byly se lepší platformy vhodnější. Uh, Facebook Za Facebook není alternativa YouTube ani Twitch, jo? Kdyby řekl, že odešli z Facebooku, protože o ně není zájem a tak se na Instagram, tak má pravdu, jo? Jinak Facebook a YouTube s Twitchem jsou úplně diametrálně odlišné platformy, které mezi sebou nemají vůbec nic společného, takže to je úplně nesmyslný argument, který vůbec nedává smysl. Jo, takže nesmysl prostě. Uh, že dostává příspěvky od mladých lidí, to je převážně samozřejmě pravda. Každopádně on to říká, jako, že on myslí asi jakože děti, který potom posílá jako peníze, jo. Problém je, že děti peníze nemají, takže úplně ne, no. Taky si nemyslím úplně, že jako lidi jsou díky Twitchi závislí na počítačových hrách, jo hloupý obsah už je, už je prostě subjektivní. S Martinem Pičiskou to opět nemá společně vůbec nic, protože to je prostě blbost. Komentáře si proč potom, jdeme se podívat na to video. Jakoby Markus je extrémně silný na Facebooku, kde ty jeho krátký reely reálně prostě lidi... Jo, takže ještě jednou Agrelus říká, že na Facebooku jsem extrémně silný a lidi to tam uh, podporujou. Absolutně žerou. <laughs> Co je za reakci? Ale to je pravděpodobně tím, že reálně na Facebooku zůstali primárně absolutní a všichni... To je pravda, to je pravda. se přesunuli na jináčí sociální platformu. Všichni z IQ se přesunuli na jináčí platformu, co tím říká, že na Facebooku jsou pouze uh, retardování lidi. Uh, o, o rozumnosti... Marčus, ty vole. Šest firm za tři roky a mikrofon... Příští reakci zlepší. I tohoto člověka asi nemusí být v tuto chvíli uh, debaty. Samozřejmě... Ještě, ještě jednou, ještě jednou. Já, já to musím zesílit, sorry, to já to neslyším. Rozumností tohoto člověka asi A... Nemusí... Uh, o, o rozumností tohoto člověka asi nemusí být v tuto chvíli uh, debaty. To asi nemusí. Samozřejmě otázka, do jaké míry to dělá pro to, aby byl zajímavý. A... Uh, na to se můžeš zeptat úplně na to samý Markuse, no, dejme tomu. jaké míry to myslí vážně? Já si myslí... tak, doslova, to je stejná otázka, kterou můžeš položit Markusovi, ano. Myslím, že samozřejmě, kdyby v racionální debatě byl mezi rozumnými dospělými lidmi, tak by tohle uh, vzal zpět, protože to pravda prostě není a rozumný člověk... Kéž by. Cash by, cash by to nebyla pravda a Facebook by byl stejně dobrý teďka, jako byl v roce 2013. Kéž by. Nešíří nepravdu. Okay, bo Ale jsem rád, že aspoň řekl, že skutečně na Facebooku mám čísla jak jsem ukázal, neexistuje. To je nespochybně, to je pravda. Existuje youtuber, neexistuje gamer, nebo o něm nevím ukažte mi ho, kdo má větší čísla než já na Facebooku. A to není. K, če k čemu ti jsou v roce 2023 čísla na Facebooku? To je úplně k ničemu prostě. Ale jako předpokládám, že má pravdu. Jo, upřímně asi má pravdu asi má pravdu, že Facebook prostě nikdo nepoužívá. To je celý. A znovu opakovám. Jo? I ten... To je stejný, jako kdyby řekl, no, bohužel, neexistuje nikdo, kdo má na Twitchi větší čísla než Agraelus. No, a jako k čemu ti to je ten argument? Jakoby, to, to je jedno. Říkal Martiny Pičisky. Já jsem viděl... <laughs> Martin Pičiska, už je tady. <laughs> Kde on zkoušel dát příspěvek, jak dělal o Babišovi, nebo té hry Pavlovi, Gerenárovi a příspěvek na Facebook, na svoji stránce, kterou chtěl vybudovat, nepodařilo se mu to na... Uh, není pravda, uh, Martin stejně jako většina tady z těch lidí používá uh, cross-platform přesdílení. Když nahráváš příspěvek na Instagram, tak tam dáš akorát sdílet i na Facebooku. Jo, kde prostě ty počítáš s tím, že nějaký fanoušky máš na Facebooku, tak to tam akorát přesdílíš. Nemyslím si, že by se někdo dobrovolně snažil v téhle době budovat primárně Facebook, protože prostě Facebook už je prostě pro většinu lidí úplně k ničemu. Dej to na hlas, dej to nahlas, tak říkajte, jemu je to dá na hlas. Nemůžu za to, že je potichu. Už mám doslova na 250% zvuku. Na Facebooku, že tam ho totálně sundali a sejmuli a úplně ho zničili, tak tam má... Uh, na Facebooku Vojtu totálně sejmuli, zničili, sundali lidi, uh, kteří na konci každý věty napíšou 15 rofl emoji. Jo, jako jakoby chápu, jo, dali mu fakt bídu, ale je to stejný, jako když dostaneš bídu, v těchto komentářích, kde je většina těch lidí úplně vymrdaných na hlavu. Ne, to není úplně jako. Hele, pokud mají ty lidi nějaký věcný argument, a nejenom argument ve stylu závidí, nebo lidem se nepřeje úspěch a bla, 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 tak to beru, OK, beru, beru. Ale já si myslím, že většina komentářů, co budu číst, tak budou v tomhle stylu. Takže. Odešel, není tam aktivní, protože ví, že tam je ta rozumnější rozumě... kategorie lidí. Proto tam nemají úspěch, protože tam prostě neuspějou a za druhé, protože tam není monetizace, oni potřebují, protože nemají prachy. A, dobře, většina lidí přešla z Facebooku na Instagram a tam taky není monetizace, takže... A nemají schopnosti si vydělat jinak, tak potřebují jít na YouTube, aby si vydělali ty prachy a měli na chleba. Že to je ten důvod, proč tam nejsou. Měli na chleba. Markus asi neví, že Vojta byl ve Forbesu včera, předevčírem. Martina Pičisku tam úplně sejmuli na Facebooku, jo úplně, ale. Takže úplně kotel, ale. <laughs> A takže oni potřebují jít na... mo Markus je takový ten člověk, který žije v té své bublině. On jako žije v té své bublině, kde si myslí, že když mu 50 jo, fanoušku napíše, ten Agrelu se fakt debil, tak on řekne, totálně ho simulí, ty vole. <laughs> jakoby, jo, je, jako lidi na Facebooku nejsou jenom ty lidi, co píšou jemu do komentářů a většinu jiných komentářů on maže. Jo, já když jsem mu napsal komentář pod jeho songu, tak mi ho smazal. Tak jako to je těžký potom s ním jakkoliv se snažit mluvit. Jo, samozřejmě, že mu tam zůstanou lidi, kteří ho sejmou. Na ty platformy, které jsou pro mladé lidi, kteří tráví celý den u počítačů a na těch oni parazitujou. Jakoby Markus je... A to je konec? To je jako celá reakce, dvě minuty. Dobře, komentáře. Jak závidí, že on nic nedokázal, Markus to dokázal spousta, protože si jde za svým. No. Čísla na F byl sice krásný, ale k čemu? To je jako, když si oholíš koule, ale sám si ho pak vycukáš. Je to fajn, ale nic. <laughs> uh, respekt. Však je bohatší než ty. Jo, tady moc komentářů. Počkej, tady možná. Hm, ale tady nejde o to, kdo má větší koule. Ok je úspěšný, ale nic nedokázal. Markus Ano má několik firem, do toho dává práci jiným lidem. Chtěl říct, že má šest firem za tři roky. Něco jo. Tak, moment, podíváme se na jeho stories. Tak prej jaj... já si mi vyjádříme naspět smazanému video. No tak uh, hele, tam je, tam jakoby bych neřekl, že byla jakákoliv protože prostě TikTok má debilní guidelines, takže tam asi není překvapení. Tak a to samý teda viděl na Instagramu, to samý video. Popisek stejný. Tak, komentáře. Bohužel má pravdu, jen ty si slepý Facebook, nikdo nesleduje reálně jen tupe ovce, za mě agres stop, jsem self my businessman. Sad but kind true, v tom to má agres pravdu. Já naštěstí nesledujem takýchto youtuberů, kteří jsou primitivní. Dobře. Facebook je nejlepší platforma na nahnání views, to samé je TikTok. Doslova jen stačí, aby se ti video ukázalo a už máš shlédnutí. Až budeš mít tyhle čísla na YouTube, jako lidi, které poučuješ, mají, tak dej vědět. Kno, má peníze od dětí a jebe se do dospělých. Idiot, ne asi, přesně. Gogo má větší čísla. <laughs> Co? <laughs> Úplně s tebou souhlasím. Konečně někdo, kdo, kdo, ho, kdo hovorí nahlas, že některý youtubery mají fakt stupiné videa a tímto hltají našu mládež a děti. Ne všetci. Veď píšem, že některý. Markusy, a víš, že ty tady řešíš, že o tobě kolí lži, že dlužíš peníze a přitom 80% reakcí bylo skrz muzik... Bylo skrz... Z, zkrz? Muziku? Ne to, že někdy dlužíš, třeba vydrejl ten o tvým dluhu, pokud nějaký je, neřekl ani slovo a řešil jen, jak tvoje nový songy odpovídají první třídě na základce, konkrétně self made, což ano, přesně takový texty jsem tvořil v první třídě taky. Ano, třeba taková šugrdeny, ale Agraelus tam opravdu nepatří. Aha. Akorát, že ti retardí mají z toho prachy a slušně je to živý, aniž by museli někoho hejtovat. To je právě totální bizár. Aha. Ty vole, neposlouchej tyhle dem... Embryo... To jsem já! Já jsem se jmenoval Embryo Let's Play! Ty vole, neposlouchej tyhle dementy, koukni na Farela, jak mluví o algoritmech, je napsaný v hvězdách, že ty jsi vyvolený a to znamená, že se musíš učit, jak se tam dost... Myslet si, že čísla na Facebooku jsou v dnešní době nějak relevantně úsměvné. Síla a sledovanost Facebooku byla tak plus-minus 10 let zpátky. Dnes už to je hřiště pro starší lidi, co si tam sdílí recepty a to, jak nadávají na vládu. Neříkám, že všichni, ale valná většina je tam jednodušších lidí, co tam sdílí konspirace, podvody a prodávají na marketplace. A už jen z principu, kdo si řekne, že si zapne jakékoliv jiné video než short na Facebooku, o toho jsou jiné platformy. Každý průměrně inteligentní člověk ví, že Facebook už je jen kvůli četu na Messengeru a nic víc. Kdo tvrdí opak je buď naivní, anebo opravdu upřímně hloupý. True. Je to smutný, jak spousta lidí říká, že má Agraus pravdu. Říkat, že na Facebooku zůstali primárně jenom retardě, hloupý výrok a klasický nálepkování lidí a házení všech do jednoho koše. To je pravda. je to je pravda. Klasický omezenecký pohled na věc. Facebook je nejjednodušší platform na šíření čehokoliv a na vytváření někdy pofidérních skupin. Logicky asi to bude větší studnice idiotů a nějakého bizáru. Pokud se člověk pídí jenom po idiotech, tak je dostane, ale automaticky neznamená, že se to vstavuje na všechny uživaté Facebooku. To je pravda. Na Instagramu je zase bizár jiný úrovně a pokud člověk se bude snažit a to nemusí moc, tak bude dostávat svoji dávku idiotů i tady. Dejme tomu, dejme tomu. Jo, dejme tomu. Dejme tomu, ano. Já jsem třeba na tebe žádné hity nikdy neviděl. Tyhle nuly, co tě hejtují, se mi ani nezobrazují. Proč označil Johna Mariánka tady? <laughs> Dobrý, a pokračování, Marčus? Aha, a na Facebooku toho vydal víc. Let's go. Markus pomlčka motivace.cz Šest firm za tři roky, ale doménu si neprodloužil kekve. Ako být neúspěšný při motivované motivační video? To je, jak ho vytrolili. Je velmi vtipné a hloupé, když se neznalí lidé vyjadřují k podnikatelům. No, dobře, to asi nemá cenu rozebírat, je zbytečný, že? Čtyři firmy nemají účetní uzávěrku uvedenou. O, oh, to je novinka. Čtyři firmy nemají uvedenou účetní závěrku, protože byly založené v roce 2022 a účetní závěrky se dávají za minulý rok do 6. měsíce následujícího roku a potom má úřad měsíc na to, než to zveření, což už je na nich. Oni už to odevzdané mají a teď je to na, na nich, než to zveření. Wow, Agralus, ty jsi úplný detektiv, ty jsi Sherlock Holmes, ty jsi objevil Ameriku. Dvě mají účetní závěrku. Jedna drží milion a půl, milion dvěstě tisíc a druhá má obrat 300 tisíc korun. Dává, uzav, uh, jsou dvě zveřejněné uzávěrky z roku 2021, kde ty firmy začínaly a z toho se teďka posuzujeme. No to je, je to vydrž, no on to čte z chatu, no. Ačkej, ještě jednou se to pustím. Za minulý rok do 6. měsíce následujícího roku a pot... Hele, tady z toho, jako Markusova odpověď zní, Rozumně, smysluplně, já, já tady s tomu nerozumím, jo? to řeknu předem. Nemám ponětí, každopádně na druhou stranu, to jsou zprávy, které Vojta čte z četu, a není to je jako jeho názor, nebo jak to říct, jo? takže. To má úřad měsíc na to, než to zveřejní, což už je na nich. Oni už to odevzdané mají a teď je to na, na nich, než to zveřejní. Wow! Agralus, ty jsi úplný detektiv, ty jsi Sherlock Holmes, ty jsi objevil Ameriku. Dvě mají účetní uzávěrku. Jedna dluží milion a půl, milion dvěstě tisíc a druhá má obrat 300 tisíc korun. Dává, uzav, uh, jsou dvě zveřejněné uzávěrky z roku 2021, kde ty firmy začínaly a z toho se teďka posuzuje moje podnikatelská kariéra, jste se zbláznili, ne? Jak iracionální a demetní tohle je. Ale bohužel jsou mladí lidi, kteří si to poslechnou, nerozumí tomu, a pak mi desítky lidí píše, O, ty jsi zadlužený, jsi neúspěšný, máš jenom 300 tisíc obrat. A to je to, co mě začalo srát. To je to, co oni začali pak šířit všude. A samozřejmě člověk má právo, aby se o něm šířila pravda, ne lež. Nikdo se neřešil, že řekne, to se mi nelíbí. Fajn, máš to právo. Mně se taky nelíbí, co děláte vy. Ale pokud začnete vy šířit lži, to ne, a tak lidi to Uh, lidi to tak přijali a bombardovali okolí tomu zprávama, jestli je fakt zadlužený, chápu to rozhořčení. Ne, to, to, je, to, bych řekl, že je oprávněný. To bych řekl, že je oprávněný. Ale by většina věcí, které má argumentuje Marku, jsou absolutně nesmyslný. Jo? Jako to, že to jsou děti, to, že, uh, to, že odešli z Facebooku, protože tam nebyli, to je prostě blbost. Jo? Jinak, hele, dejme tomu, tady bych řekl, že to jako obhájil docela dobře, jako jo, to jako, ale chápu, proč to sere, jo, jako rozumím tomu. Markus podle mě chce cílit na lidi, co věří dezinformacím, jelikož jsou pro něj easy target a potahá mu to jeho ego plus easy peníze za jeho double. Před pár týdny se setkal i s jedním z hlavních dezinformátorů Reichlem a jede úplně stejnou pohádku, to jsem slyšel o tom. Vytrhávání věcí z kontextu, všichni se proti mě domluvili, systém se mě chce zbavit. No jasný, tak to je Matrix. Matrix. Matrix D po Markusovi. Vždycky to je Matrix. Za pravdu se má bojovat. To je moje, že ten, kdo by, to je, to, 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 je můj postoj a ten, kdo by řešil, o, oh, řeší hejtry. Já řeším pravdu. A když se mě šíří lež, tak to budu řešit u lidí, kteří mají čísla. Komentáře. Souhlasím, Markus. Jinak vzpomeňte si, jak jsem říkal, že čekám, jaký budou argumenty v komentářích, jo? že úspěch se nepřeje, že závidí, že nic nedokázal, že hry, děti, blablabla, takhle keci, že, že to bude něco takového. Tak. Souhlasím, Markus, ale v této zemi se pravda bohužel nenosí. Radši si každý smysl na Tu roznesou, ale opravdě už mluvit nebudou. Tak, dezoláti s rychlem, blablabla, bla. tady jste odpověd na něco, co zmizela, dejme, dejme tomu. Markusy včer se úspěch neodpouští. Přesně tak, tečka, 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 tečka. přesně tak, tečka, tečka. Neboť jsme národ tupí v tečka, tečka, tečka. Kdo něčím jen trochu vyčuje z řady, tečka, tečka, tečka. Prásk přes prsty, vykřičník, vykřičník. Já tu českou mentalitu nesnáším, tečka, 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 od jak živa. Markus, Markus, nenech se vykolej. Jsi úspěšný a št... <laughs> štve, že se nedostal tam, kam ty. Jsi pro mě velkým vzorem každým dnem. A vím, že dokážeš to, co bude štít. Buď stále hladový, jako jsi doteď a chtěj víc. Zatímco on bude sedět jen za kompem, ty budeš vydělávat další milion. <laughs> on se chce jenom zvítelnit na tým méně. Pro mě si velká motivace asi chlap, který se nebojí jít svému snu naproti. Přijď ti hodně štěstí a hlavně buď zdravý. Jsi top. <laughs> to je... Ačka, já jsem si otevřít ten profil, to, to mě zajímá. Nic moc tam není, ale je to asi něco, co bych očekával upřímně. Neživ to, Markus. Mají pěkný dník. Pozdravujem zo Slovenska, přesně. Nenechte se otrávit a nenechte, aby takový individuum ovlivňovalo mladou generaci. True. Velmi dobré a ten úsměv. Super si to vysvětlil. Fajn den. Chtěl bych být jako ty, Markusy. Vše nad věcí a hlavně víš, jak v tom životě chodit, na rozdíl ode... Na rozdíl ode... <laughs> Jako kdyby člověk řešil každého debila, co řekne, neměl by nic jiného na práci. Myslel jsem tedy, že má navíc. Zapravdu se má bojovat, bez debat. Já se divím, že jsem takovýhle mi věci zatěžuješ, obzvláště těmi to lidmi, tečka, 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 tečka. To je jen závis z jejich stránky, kašlal bych na ně. Será, nerozumí tomu. Marek Markus Kaleta, nesklamal si. Super reakce a něco takového jsem čekal, vysvůj předchozí koment. Jen tak dál od kluků gamerů, zkušených burců, kteří potřebují být zajímaví. Tím, že mám syna, který žere ty jejich pro mě nezajímavé a stupní videa, tak ho musím o od to odhánět, omezovat. Bohužel taková je teď doba. Ať se daří. O, oh, pozor, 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 tady stojí pravdu. Agraelus, jakožto český největší streamer, si prostě musí hledat něco. Něco, aby tvořili content pro své diváky byl to covid, těžili na covidu, byla je tu válka Ukrajina-Rusko, tvoří o tom content. Je někdo úspěšný a zveřejňuje se dobře, najdou si něco na tom daném člověku a začnou řešit, co je dostupné a co si našli, nebo jim to někdo napsal. Musí být prostě furt viditelní. S tím nikdo nic neudělá, ačkoliv v podnikání a firmám nerozumím, tak každému může být hovno, kolik která firma vydělává peněz, jenom je to prostě něco, co druhý nedokáže vybudovat a táhnout, tak prostě nad to bude hate a nic jiného. Bohužel to je čr, pravda se zazdívá a místo toho se šíří keci a pot. Měj se fajn. Hmm. agreus, pravda. Ag Agreleus. No já nechápu jednu věc, hledáte chyby obvinov obvinování a řešíte hovna? ale zkušeností a poradenství, kdyby chtěl, neřekne vám nic, tak buďte rádi, informace jsou dneska na zlato. Super duper. <laughs> Super duper. <laughs> to je pravda. Fascinují mě vaše myšlenkové pochody. Respekt. Přeji hodně zdraví a štěstí a hodně úspěchů. Markusi, jedeš bomby. <laughs> Gucci Lucio Gabány. <laughs> Musia o tebe hovoriť, ak by hovorili o sebe, nikdo by jich nepočúval. Koniec hry. Tak. <laughs> Nejlepší platforma na světě, ty Dej jim, jsou ten jen falešní honiči a dělají ze sebe, že jsou něco víc, ne asi. Kluku, proč mažeš komentáře, které tě nemají urazit ani ně, některá dehonestovat, jen ti nastavují zrcadlo tvé osobnosti? Obavy z pravdy? Vždyť jsi průkopníkem pravdy a férovosti přece, ne? Ne asi. Kamo, to je prostě stejná mentalita jako Okamura, který si stěžuje na to, že ho někde cenzurujou a potom vybanuje všechny lidi, kteří s tím nesouhlasí. <laughs> Klasika prostě. Hm, v minulém videu jste mluvil něco o říkání pravdy, takže za prvé. DPPO bylo letos do 3.4., elektronicky do 3.5. a přezdaňové poradce do konce června, takže není pravdou, co tvrdíte, že mají účetní uzávěrky do 6. 6. měsíce. Většinou se daňový poradce využívá v případě, kdy jsou potřeba účetnictví upravit nebo v případě auditu vyšší obrat. Takže když už ta pravda, tak prosím celá a nedělat z jiných pitomce a sám tvrdit nepravdu tím, že se snažím zesvěšit druhého. Hmm. A Greylus má čísla minimálně 7 milionů ročně zisk? To víc, no. Tohle bude těžké, tečka, tečka, tečka. Ten čas můžeš využít jinak, tečka, tečka, tečka. Přijdou další. Chápu, jak to myslíš, tečka, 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 že tě to žere. Myslím, že není třeba vůbec něco dokazovat. Však ten týpek vypadá, že ještě ani nesmočil, rofl. Můj názor, že se do nich, že se zbytečně zhazuješ, když řešíš takové pomrdanče. Ale jinak, hurá do nich, rofl. Dej mu přes držku, tečka, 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 tečka. Ale ty to neuděláš, protože jsi chytrý muž. V žádném případě nejsem zastánce. To slouží pouze na obranu slabších při fyzickém útoku, to je rozumný. Já to vím a proto říkám si chytrý muž. <laughs> Mě by zajímalo, proč se Agraelus vyjadřuje k něčemu, čemu vůbec nerozumí. Ať hraje ty svoje pojebané hry a hama, nohama. Ahoj Máro, koukal jsem, že Rest a DJ Witch už si s tebe také dělají srandu. Různé trika, video. Nechápu. To je super. Znají na spaměť můj text, já jejich neznám. <laughs> Ten šašek má starosti. Co je, do, co je mu do toho vůbec? Ať se radši začne chovat, jak chlap místo toho se strát do něčeho, do čemu je mu hov.o. Pět sekund jsem viděl jeho ksicht a musel jsem to vypnout. Nenávidím, když se chlap chová hůř jak ženská. Tenhle je chlap jen proto, protože má mužský jméno. Tupec se chová, jako by byl z dozoru z živnost nějakou. Co mele? Tak hlavně si myslí mega moc o sobě a snaží se dělat všechno proto, aby ho děcka, nemyslím všichni sledující, dál sledovali a mohl si tím on vydělávat. Kdyby skončil YouTube, Twitch a pot, nevím, co by dělal. Asi. Ten může být rád, že vidí jen obrat. Kdyby viděl čistý zisk, asi by se styděl, co to začal točit za video. Dnes to u Vojty vidím na 20 minutový stream a vykopne kabel. Proč? Proč by vykopával kabel? To náhodou vypadá, že to bude prdel. No, hele, budeme pokračovat, až navážet se do Scientologa Revolty se nevyplácí. Pozor, už na tebe a Vojtěcha číhají a unesou tě, jak to dřív dělal... Jak to dělávali dřív z kritiky? GG. Kde je ruffle emoji? Tady. Čus, čus. Dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.